Ahoj, vítám vás u prvního videjka ze hry Pippa Funnel Ranch Rescue. Tuhle tu hru já jsem hrála, když mi bylo nějakých 14, 15, tak nějak. A já jsem měla strašnou chuť si zavzpomínat na tu hru. A protože tady na kanále mám převážně vlastně takový ty milovníky koní, že jo, protože vlastně díky Star Stable mám tady takovou tu koňskou komunitu, tak jsem si řekla, že vám z toho udělám sérii, takže nezapomeňte psát do komentářů, jestli chcete pokračování, samozřejmě, protože to je hlavně na vás, jestli budete chtít pokračování, jak se vám tato hra bude líbit. Výjimečně vám odkaz na tuhle tu hru do popisku videa nedám, protože hra je z roku 2008, a já ji mám na CDčku, takže na Steamu já jsem ji nenašla, na Epiku nevím, jestli je, protože Epic já aktuálně vůbec v počítači ani nemám, takže se vám nepodívám, nevím, kde jinde by se dala koupit, jo, takže předpokládám, že se asi najdou nějaký jako pirátský verze, ale dejte prosím vás pozor na to při stahování, protože tyhle ty verze dost často obsahují nějaký jako trojany, tak ať si nezavirujete počítač. Ještě než začneme, tak v dnešním videjku zdravím Nikču, zdravím Dianu, zdravím Leu, zdravím Kivi a zdravím RZ Kreznika. Asi předpokládám, doufám, že jsem to řekla dobře. Teď už to ale nebudu nijak zdržovat, jdeme hrát. Já se omlouvám, že je ta hra tak jako trošičku spláclá, jo? Že má ten obraz spláclý, ale tím, jak je ta hra stará, tenkrát bylo úplně jiný rozlišení obrazovek. Takže budeme tomu muset nějak přežít. Pro mě je to dost velký jako utrpení po dnešních hrách takovouhle hru zapnout. Tak, máme tady horse name. Mare je Klisna. Můžeme, ok, už můžeme rovnou psát. Takže Mary Klisna, pokud se nepletu, takže potřebujeme nějaké holčičí jméno. Klisna se teda bude jmenovat třeba Zoe a jdeme dál. Tak, Zoe je naprosto v pořádku. Fire! Come on, come give me a hand. The horses would rather you take care of them. Okay, okay, I'll be right there. Musím říct, že ten obraz není až tak spláclej, jako byl v tom menu, takže jsem z toho příjemně překvapená, protože toho jsem se trošku bála, jak to bude vypadat. Ale vypadá to v pohodě. Tak, máme tady ovládání. Klasicky šipečkama, bude to pro mě pain hrát šipečkama, protože já jsem zvyklá hrát VSAD. A máme jít teda asi tady do stáje tím pádem podle šipky. Já už si to vůbec nepamatuju. Tuhle hru jsem hrála, když mi bylo fakt jako nějakých 14-15. A teďkon mám vlastně 33, takže je to opravdu strašně dlouho. Ale je to strašně příjemný se zavzpomínat na tu hru, tyjo, jako když si vezmete, že to byl rok 2008, podívejte se, jak je to krásný na ten rok, tyjo. Tak, jdeme teda se Zoe první trénink. Podívejte se na to, jak je to pěkné, ale paže. Ježíš, já jsem úplně zapomněla, jak byla ta hra krásná. Tak, tady si projdeme takový ten klasický tutoriál. Tady máme teda rychlý zastavení shiftem. Podívejte se na něj, jak je krásný ten kůň. Bože můj, 2008. Chápete to? Já se vsadím, že většina z vás, kteří mě sledujete, jste v té době ještě ani nežili. Takže si vůbec jako nedokážete představit, jak v té době ty hry reálně jako vypadaly. Ale to jo, je to krásný. Jakože na poměry koňských her v té době je to úplně jako fakt nádhera.
Tak, tady si vykecáme s Dylanem, protože já jsem se nepřišla jako tady povídat. Já jsem přišla jezdit na koních, takže já se strašně omlouvám, jestli vám takhle budu skipovat. Tak, tady máme něco takhle. Jo, tady vlastně si budeme pak vybírat koníky, to jsou vlastně naše stáje, naše boxy. A vybereme teda tady Zoe a tady máme vlastně nějaký informace o Zoe. Je to teda Klisna, je to teda plemeno Merens Horse, nemám tušení, co to je. Každopádně máme tady i její zdraví, její statistiky a tak dále. Tady si budeme teda budovat důvěru s koníkem. Tady musíme teda takhle hladit na místech, jak v pořadí se ukazovaly, ale musím si snížit senzitivitu té myši, protože to je hardcore. Teď jsem nevnímala, v jakém pořadí... Špatně jsem to dělala. Já jsem si snižovala na myšce senzitivitu. Asi budu ještě muset ale snížit, protože opravdu musím pomalu jezdit. Toto je docela hardcore na mě, ta senzitivita. A teď to mám zase strašně pomalý, tak... to si nevybereme. Tak, koník už je pomalu klidnej. Super. Tak jo, to máme první takový jako, takovou první komunikaci s koníkem. Tak, teďkon se musíme teda o koníka postarat. Máme tu sprchu, takže jdeme vzít koníka s prchou. Ježiš, jak se mi splašila ta sprcha. Tak. Tam neběží myš, ty vado, ježiš, to jsem si ani nikdy nevšimla, že tam běží, nebo si to možná jenom nepamatuju, ale máme ve stáji Ratatouille. Tak, máme koníka hezky z obou stran osprchovanýho. Dostali jsme hvězdičku do morálky, tak teďkon musíme koníka vyčesat. Tady mám pocit, že se nějak i vyklepával kartáč. Ježiš, tak jsem ho otočila. Že se nějak vyklepával i kartáč, když byl hodně zanesený. Nebo to byla jiná hra? Vím, že jsem měla hru, kde kde ten kartáč byl zanešený a vy jste ho museli jakoby vyklepat z něj bordel. Ale tady to teda asi není, protože už bychom ho vyklepávali. Vím, že to bylo jako docela rychle zanešený. Tak, to máme koníka vyhřebelcovanýho a jdeme dál. Jdeme vyčistit asi nejdřív podkovy, kopita. Ať máme kompletního koníka a pak mu vyčistíme stáj. Ježíš, tady to čištění bylo v hrách jako strašně častý tenkrát, to každá hra prostě měla takhle čištění kopyt a celkově toho koníka. A bylo to hustý, hrozně se mi to líbilo, vím, že jsem se to tenkrát strašně jako užívala. A pak čím jsem byla starší, tak už mi to přišlo pak jako otravný, ale furt to bylo takový prostě, že panebože, máte vlastního virtuálního koně, když už nemůžete mít reálního. A fakt se jako o něj reálně staráte, to se mi strašně líbilo, tyjo. Tak jo, máme krásný naleštěný kopita a už nám chybí vlastně jenom vyčistit ten box. Tak, tady to takhle, aha, tady se to smejvá vlastně hadicí. Vím, že hodně her bylo jako, že nejdřív vidle, potom třeba ještě kartáčem vydrhnout tu zaneřáděnou podlahu a potom tam nasadit nový seno.
Tady to dáme, odplavíme to do kanálu teda. A čistou podestýlku tam nedáme? Aha, tak to už si nepamatuju, že jsme nedávali čistou podestýlku. Každopádně, o koníka máme postaráno. Zvoní nám tu telefon, takže jdeme zvednout telefon. Pravděpodobně. Jasně. Volá nám Eddie. Tady to zase vyklikáme, asi to jako nebudeme úplně číst nebo řešit, prostě jdeme hrát dál. Tak, kam nás to vede? Tak, tady si ještě můžeme Zoe různě vybavit nějakou pěknou výbavou. Já jí dám asi takhle tu černou. Tady dám černou dečku. Máme tady, doufám, černý nějaký pěkný kamaše. Yes. A ještě sedlo. Ten kůň je celý v černém, ale mně se to líbí. Tak. A máme tady teda první nějakou výšku. Podívejte se na to, jak je to krásný. I ta krajina je prostě naprosto nádherná. Je to teda hra od Ubisoftu a ten Ubisoft ty hry jako vždycky jako uměl, jo, co si budeme. Jsou to sice takový pažravý šmejdi, ale vždycky, podívejte se na to, jak je to krásný, bože můj. Tak, tady půjdeme nahoru. Jsme u Eddieho. Eddie očividně má nějakou asi ovčí farmu, já už to fakt nepamatuju. Pro mě je to, jako kdybych to hrála poprvé, s tím, že si jenom pamatuju, jak to je krásný na tu dobu. Perfect timing. Let me introduce you to Mr. Houseman, regional director of the Equestrian Federation. And this is the friend I told you about earlier. Eddie hasn't stopped talking about you. She told me you're a really good rider. And as I'm sure you know, the competitions are starting soon. And I was wondering if you might be interested in signing up. Sorry, my work on the ranch keeps me really busy and... Oh, that's too bad. Well, if you ever change your mind, I left my card with Eddie. Jdeme teda tady vzít jeho vizitku. Jasně, tady protáhni se. Tam jsou ovce, oh můj bože, ježiš, podívejte se na tu krajinku do té dály, bože, ty domečky. Mně by se tu reálně líbilo žít, tyjo, to je úplně nádhera, to je fakt nádhera. Tak, jdeme zavolat Eddiemu. Hello? Hello? You'll see to get to Grant's place. Just go straight through the forest. But watch out, because a lot of trees fell during last night's storm. You'll have to be careful. Hello? Here's your map. Thanks for everything. I'm off. Hello? Každý normální člověk by to zavěsil. Máme tady teda teď k dispozici mapu. Takže když se podíváme na mapu, tak tady takhle vidíme. Jak je to zhruba velký. Tak, máme se hodně rychle vrátit zpátky na ranč, protože se něco očividně děje. Koník teda skáče sám. A nemusíme ani mačkat mezerník, jenom stačí prostě šipečkama jezdit. Tak, letíme zpátky na ranč. Vůbec netuším, co se děje. Nepamatuju si. Jsme tu. Jdeme nahánět slepice. My jsme hnali na farmu zpátky, protože nám utekly slepice, jo? Tak, to máme 3 z 10.
Padej ty, slípko, nebo si s tebe udělám kuře na paprice. No, opovaž se, že půjdeš ještě někam dál, ty vole. Pádej zpátky, ty mrcho jedna. Opeřená. Udělám si špízy na večeři. Chci si nahnat nějak jako všichni, ideálně. No, tak to je kráva. To není slepice, to je kráva. Ach jo. Nejhorší je, že tady se jako nedá otáčet jakoby kamerou, jo? Že vám se vyloženě otáčí kamera podle toho, jak vy chodíte ty šipky. Takže... Já se nemůžu třeba ani podívat, otočit. No, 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 pojď, pipi, na puťa, puťa, ježiši. Kam ty lezeš, do psí boudy? Co seš, Azor? Ježiši Maria, padej. Padej, ti říká. Ach jo. A ona mi zase... No, ano. Dobroš, ještě tady ta jedna teda. A máme to. Tak, dobroš. Mrch jedny opeřený. Máme zpátky teda pipiny v kurníku. A co dál? Máme první noc za sebou a máme tady druhý den. Go to Grants. OK, takže si asi předpokládám, vezmeme znovu koně a jedeme někam ven. Tak, bereme Zoe a jedeme, podíváme se nejdřív na mapu. Jo, nevím, kam máme je, takže pojedeme jednoduše podle šipky. Pojedeme podle šipky. A uvidíme, kam nás to zaveze. Tuhle hru já mám ještě teda úplně stejnou, akorát, že tam se hodně závodí. A vím, že je ještě hra, kde si budujete nějak jako komunikaci s těma koníkama, že nějak jakoby ochočujete, nevím, už si přesně nepamatuju, o co tam šlo, ale myslím si, že bych měla mít všechny tři. A jsem v háji. Zoe mě jednoduše schodila. A teďkon teda hrajeme vlastně za Zoe a hledáme pomoc. Takže běžíme. Bože, ta příroda je tak krásná. Na takovém místě by se mi fakt strašně líbilo žít, je to tu nádherný. Tady je naše pomoc. Ten borec vypadá trošku jak Olaf z Lemony Snicket. Akorát, že ten byl teda ošklivější. Tak, jedeme teda zavést tady lens našeho zachránce. Je, zpomal. Našeho zachránce k té Lily. Ten jeden díl mám dokonce i v češtině, pokud se nepletu. Myslím si, že ten mám v češtině. Myslím, že to je takový zrovna závodění.
Takže potom i si to budeme nějak jakoby třeba číst nebo věnovat tomu příběhu víc pozornost. Tady bohužel je mi líto, ale já jsem prostě jazykový antitalent, takže tady to budeme víc přeskakovat. Where am I? The autograph? But how? Is someone there? Musím říct, že toho koně má fakt nádhernýho. Tak, máme tady skokový trénink, protože naše Lily jednoduše neumí ještě skákat přes překážky. Ale naučila se to velmi rychle. Já miluji takhle vždycky tu změnu toho pohledu. To je fakt nádherný. Tak, zvládli jsme první skokový trénink. Bože, to je nádhera. Ajaj. Máme tu první problém. A oh, ten je krásný. Calm down. I won't hurt you. Calm down. That's it. Koník má lano pravděpodobně přivázaný k zubu, nebo nevím. Ajaj, asi míří do močálu. Do you have any idea who that horse belonged to? Ruud van Guinness. What's wrong? I couldn't calm him down. He just took off towards the swamp. I couldn't calm him down. I think I may have killed a horse. Zahnali jsme ho do močálu, no, takže. Je nešťastná z toho, že zabila koníka. No, vidíte to, jo? Chtěli jsme mu pomoct. A akorát jsme to dodrbali. Co je naším úkolem objektiv? Nic. Aha. Tak jo. Zeptáme se strýčka. Co dál? Take a look at the stables. Máme se jít podívat do stájí. Byla tam nějaká jako napjatá atmosféra. Where is she? I'm Ruud van Guinness, and I'll have to assume that you are the horse killer's uncle. It's not her fault, and you know it. Be that as it may, this little mistake's going to cost you. I'm sure you're aware that I own, amongst other things, the only bank in town. Last night, after I found out about my missing stallion, I had a good look into your affairs. Your financial affairs, that is. Anyway, I've decided that you have to pay back all your loans before the equestrian competitions are over. And if you don't, I'm taking your ranch, all your land, and your horses! You have no right! I know, but
I'm sure you wouldn't want anything to happen to your niece. I thought so. Let's go. No. Wait! Takže nerozuměla jsem úplně všemu, ale v podstatě jde o to, že tím, že jsme tomu prachatýmu Šmejdovi takhle jako vlastně údajně jako zabili koně tím, že jsme ho zahnali do močálů, tak mu dlužíme. A myslím, že tam řešili něco i o závodech competition, takže něco, že pokud to nesplatíme, předpokládám, takže nám zabaví celý statek, nebo v podstatě tomu Strejdovi. Tak promluvíme si se Strejdou a uvidíme, co budeme moc dělat. Kde máme telefon? Teď jsem se Strejdy, máme telefon. Máme jít za Grantem. Koník má o jednu morálku níž, takže ho pak musím vyčistit, aby nebyl úplně zanedbaný. To čištění já už asi vám budu vždycky prostříhávat, abych vás nezdržovala takhle od příběhu neustálými jako opakovačkama. A stačí, že jsme si to ukázali vlastně jenom jednou a potom už to jako není třeba, si myslím. A přes les se teda dostaneme ke Grantovi. Takže šup, šup, šup. Ať víme, co dál. Já už si to fakt nepamatuju, jsem dost napjatá. Každopádně já si myslela, že tady to je právě to ochočování těch koní venku. Ale není to ono, takže já se pak podívám, který CDčko to je, protože já jsem z toho úplně zmatená. Tak, už jsme skoro tam, už jsme skoro tam. Tak, Grant tady, pokud se pamatuju dobře, rodí hříbátko. Mám pocit, že rodil hříbátko. A teda tady Lens koník bude neklidnej, takže ho budeme teď zase utěšovat, jako jsme utěšovali na začátku. A je tady. Ježíš, ten je nádherný. To je Bobby Sean. Today you've proved once again that you have a real talent with animals. I know, you're going to ride this horse during the competitions. Oh, believe me, this horse is going to do great things. He's part of a long line of exceptional horses, and I want you to take care of him and ride him in the competitions. I don't know. I really have to work a lot at the ranch to help pay back these loans, even though it'll never be enough. I'm so sorry. That's just it. If you win several of the competitions, you can pay back the loan on the ranch. You are so talented and brave. After your fall, you got right back in the saddle without hesitation. And more importantly, the animals respect you, and you respect them back. You're the perfect person for this horse. You see, he likes you already. You're right. I think I can do it. If I win enough competitions, we can earn enough to pay back Mr. Van Whatchamacallit, and we can keep the ranch. With your potential, I'm sure you'll be able to do it. OK, tak odrodili jsme první hříbátko a zároveň teda ho můžeme pojmenovat. Tady není teda napsaný jeho pohlaví, takže já nevím, já mu dám klasický jméno Checkmate. Tak a máme teda se podívat na Checkmatea, který, pokud se nepletu, sice mám jít jinam, ale tady podívejte se na to. Oh bože, to je krásné, jak se tady... To je Bobik, podívejte se na něj, jak se prohání s maminou. To je krása, krásný pohled. Tak, každopádně máme jít teda do stájí, ukažte, co máme za úkol. Máme si prohlédnout Checkmatea, teda asi takhle přes stáje. Tak, máme tu teda takhle už druhý box a prohlédneme si teda Checkmatea. Doufám, že to je fakt hřebec, protože jinak jsem mu dala... Je to hřebeček, ok. A je to frýsák. To je frýsáček, ok. Každopádně máme se o hříbátko postarat,
Takže jdeme si koníka vyčistit. Já vám to tady asi střihnu, protože čištění už jsme viděli. Tak ať zbytečně neberu ve videu čas opakovačkama. Už mi zase někdo volá a já jsem nevyčistila tu Zoe. Pojďme teda zvednout telefon a doufám, že nebude konec dne, protože Zoe bych jako ráda vyčistila. Volá nám Eddie. Máme se sejít s Eddiem, takže jdeme za Eddiem. Máme Zoe vyčištěnou a máme se teda sejít s Eddiem a pravděpodobně se budeme domlouvat nějak na těch závodech. Takže... Počkej, tady to ještě neumíme přeskočit, to je moc velká překážka. Počkat, tak to objedeme. Ať si zase nenameleme čuňu. Mně až teď došlo, že Eddie je holka. Já myslela, že Eddie byl ten chlap, co tady... No to je jedno. To je jedno, nebudem to řešit. Tak, teďkon máme teda jet někam sem. A máme jet teda někam tamhle. Tam jsme ještě, pokud se nepletu, nejeli, takže uvidíme, co to tam bude. O můj bože, tady tu změnu pohledu jsem vždycky milovala. na to si vzpomínám, ano. Oh, tam máme nějaký domeček. Vůbec netuším, kam máme namířeno, ale... Jo, tady máme toho týpka. Jack, hello Jacku. Tak, tady si pokecáme s tímhle týpkem. Tak, tady máme teda náš program. Máme tu cross country, máme tu show jumping a máme tu steeple chess. Neokusuj si prdela, jeď. Ty on si tady drbe zadek. Ach, bože, ten pohled, to je krása. Zbožňuji to. Tak jo, to máme teda první závod za sebou. A jsme ku podivu první. OK. Tak, jdeme na parkour a tady už asi budeme, myslím, že pokud se nepletu, skákat my. Bože, to je skvělý ten pohled. Pojďte se na to. Já to zbožňuju. Ještě jsem tenkrát hrála My Horse and Me. Jedničku, dvojku. To byly taky strašně pěkný hry na tu dobu. Pokud je najdu, tak bychom si možná, až dohrajeme tohlensto, tak bychom si mohli zahrát i to. Uvidíme. Tak jo. Myslím si, že jsme si s parkourem poradili jako docela dobře. Myslím si, že to bylo dobrý, žádný jako... O, podívejte se. počkat. Chcete mi říct, že všichni jako měli nad minutu a my jsme jako 36 sekund, jo? To trošku nadržuje ta hra, ne? A teď kontra máme steeple chess. Tady to už si vůbec nepamatuju, co tu dělat, ale teda tady máme nějakých 7... takhle hvězdiček, takže pozbíráme hvězdičky. Poradili jsme si s crossem, poradili jsme si s parkourem, steeple chess by už jako jsme mohli v pohodě zvládnout, ne? Hop.
Na pána, jo, podívejte se na to. No, jaká nádhera. První místa, já jsem spokojená, dneska v klidu usnu. Tak, tady jsme dokázali, jak jsme prostě skvělí jezdci. A naším dalším úkolem je teda... Tak, máme jet za Dylanem, oznámit novinky. Takže, abych vám tady teďko nezdržovala čas, tak já to tady prostřihnu a jakmile budeme u Dylana, tak se zase ozvu. O tenhle pohled vás ale nemůžu nechat obrat. Tak, Dylan se tady kochá pohledem na našeho budoucího šampiona. A máme teda zvednout ještě telefon a já už bych to pomalu ukončila, protože můj časovač mi říká, že natáčím už hodinu. Takže to tady vyklikáme a... Tak, vzhledem na to, že už natáčím přes hodinu, tak já bych to tady ukončila za Eddiem. Jo, máme jít za Eddiem. Za Eddiem se vydáme teda příště. A doufám, že se vám videjko líbilo. Samozřejmě budu ráda, když dáte vidět lajkem a komentářem. Pokud nechcete přijít o pokračování z této hry, tak nezapomeňte na zvoneček. Pokud ještě nemáte odběr. Ježíš, podívejte se jak hopsa. Ježíš, to je bobek, já bych ho uňuněla. Já se s váma dneska loučím, děkuji za zhlédnutí, mějte se krásně, ahoj.